To bude preskakovať na tom lane tú stoličku. Na lane? Na aké lane? Tam to lano nevidíš, to bude taká akrobácia, už bude sa odrážať to potom. Podľa mňa normálne pôjde na tvrdo. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se jmenuji Žaneta Navrátilová, pocházím z cirkusu Karíny a je mi 13 let. No to je děsivý. Maria, pano, podívej se na to. Ne! Není ani vidět, člověče. A líbí se mi to. Tak keby sa zabuchla na balkóne, to nemá problém. Bože, jak ja som ráda, že si dole. Hodne, hodne. Ty... Ja som pro ano. Neviem, na co polezeš příště, ale chci to vidieť. Ano. Trikrát áno, postupuješ. Ďakujem, na shledanou. Už tak sú všichni milí, hodní. Tady, když umíš, tak to dovedou ocenit.